strana 61 cvičení 3 přečteme si zadání. Vypočítejte povrch kvádru. Povrch kvádru tohoto, který je tady v úloze A. Tak se do toho pustíme. Tak, povrch kvádru S rovná se. Jak se počítá povrch kvádru? Počítá se tak, že se sečtou obsahy všech jeho stěn. A já ještě vím, že ty protější stěny jsou stejné, takže já si vypočítám vždycky jednu a všechno to vynásobím dvěma. Takže jdeme na to. Tady ta čelní stěna. Obsah té stěny A krát B, čili 15 krát 8, 15 krát 8, plus, tak tady ta boční 5 a na výšku tady 8, 5 krát 8, a teďka tady ten vršek, tohle to je 15 a tato hra na 5, takže 15 krát 5. No a jdeme počítat. S rovná se 2 krát. No, 15 krát 8. 10 krát 8, 85 krát 8, 40, 80 plus 40 rovná se 120.

Srovná se dvakrát, kolik nám ta závorka dá dohromady. Takže to je 120 plus 40, 160, 160 plus 75, 235. 235, to by bylo pouze obsahy, které tady takhle vidíme, ale ještě musíme to vynásobit dvěma, protože. Ještě tam jsou ty další tři, takže S rovná se 2x235. To je 435 a 35, 70. 470, ale pozor, centimetrů čtverečních, takže to sem dopíšeme, 470. No a. Můžu odpovědět, že povrch tohoto kvádru o hranách 15 cm, 5 cm a 8 cm je 470 cm čtvereční. Zkontrolujeme. Výborně je to tak. Takže se podíváme na úlohu B. No a tady vám jenom pomohu S rovná se dvakrát. Tak adiktujeme ale počkat 15, 8, 5. No dič počkat, 15, 8, 5. Aha, takže nic tady nebudeme počítat. Vždyť je to ten samý kvádr, jenomže postavený na výšku. Takže našich 470 cm čtverečných povrch platí i tady. Mám pravdu. No samozřejmě. No někdy je důležité se nejdříve pořádně prohlídnout, co člověk má dělat a může si ušetřit práci. Tak víte co, tady jsem vám ji ušetřil, ale tady vám ji už neušetřím. Takže prosím vás, vypočítejte sami, vypněte video a já vám za chvíli ukážu výsledek. Takže 3, 2, 1, teď vypínat. Tak a kdo si nyní zapnul video, protože už má vypočítaný povrch tohoto kvádru, tak se dívá na řešení. 1828 cm2. Máte to tak? Pokud ne, tak se podívejte, jestli jste někdy neudělali nějakou dílčí početní chybu. No a když tak, to zkuste znovu. Ale já se myslím, že většina z vás má výsledek dobře.